před okny sloup, znamení moru, předpověď provazů a divných mravů. Se strachem tvorů, před ranou do vazu, před slobou. Náčko, řekni nějaký proslov. Něco krásného. Něco krásného, no. Se mám říct, nějaký denní motto. Se šachu zbyl jenom kříž. No, čau. Nadar. Pávlosti výletu. A už na to čítají to? V okolí. V okolí, jak to tam nesmí, no. Pusu, pusu. Na to bych dát. Pustý. Čau. Říkáš, že přijem můj den. Stůj. Co říkáš? Jsi říká, že přijdem. Babička je zapomněla. Nech to. Makejte, makejte. Mlčky a kvapně za to, když brát chtěli vám nebe, že jste jim kývali, bože, tak trapně, přes čelo stín, znamení studu, znamení malého lidského strachu, napití blíž.